Čusnus, vítám vás u další páteční půlnoční hry číslo, nevím jaké je tu s náma, Guest číslo 1887 a Guest 2842. Nastat pozor. A což je Magegan? No a Dominion, to je jedno. Prostě jedeme hrát. Jo, to je jedno. Takže hra se jmenuje Achtung die Kurve, pozor, zatačka. A dělají se tu takové zatačky. A nechcete taky něco říct? Bo nic nevíte. Já nevím, který jste vy. Dobré, máte... tak já řeknu aspoň, kdo jsem. Já jsem zelený. Já jsem modrý. A já tmavě zelený, jo? Abyste já jsem tmavě. Ne, tmavě, já jsem zeleně. Zeleně modrý. Ne, zeleně zelený, logicky. Tyjo, a já to nemůžu hrát. Já jsem... taky ne, já už se vyboural tam. Ej, kdo se dřív vyboural? Jo, jsem lepší než Dominík, co jsem stejnou. Dobré, budu mu říkat Dominík a můj Radek. No, mě se nedodí. Dobré, takže budeme to natačit chvilku, že chvilku. Haha. Ej, já, počkej, mám otázku, kdo je modrý? Já. Ne. I co dělají ty kuličky? Já nevím. Jinak dlouho nebylo video, bo se mi nechci. Sakra, neber to, neber to. Taky plus čo? To nejde. Obě... ty pičo. Ne, jo. Já jsem trochu řekl spojnosti slovo, to říká každý, jo. Ne. Můžeš to tam vypípat. Píp. Nemám pípací zvuk. Ej, to je prokletí být mody. Ty jo, ne, zelený, já jsem taky zelený. Strana zelených. Hej, co to? Jde jako, tak otočím. Já ti mám štěstí. A tak nic. I ty jo, mám štěstí. Děláš štěstí. Aspoň, já nebudu aspoň poslední. Já jsem se zpomalil. Neberte, vemte tu gumu. No jasné, jak se tam mám dostat, mi řekni. Ty myslíš, že teďka zemřeš. Jos. Tak to nešlo odbočit. Já to přežiju. Jinak je dneska krásný den. Jo. Jo, dneska je překrásný den. U pana Dominika. Má narozeniny, to jsi mohl říct ne, aspoň. Já mám až 6.10. No prostě jsme u tebe byli na kole. No, jste tam ani nedojeli skoro. No ty jsi tam úplně kriticky dojel. No, já jsem teďka můžel. A jinak točím. Moc místa tam nemáš, Dominíku, že? Mám. Mám. Dobré. Kolečko. Ne. Ale vyboural ses. Dominíku, nevíš, kolik točím? Nevím, koho to zajímá. Ne. Točím jenom tu jednu hru. Dobře, uvidíme, jak to vyjde časově, i když nevím čas. Jo, bych. Jinak v téhle hře jsem vždycky poslední. Vždycky? Až na teď, to je zázrak. Ne, nedávej ne, to. Ne, ty. Jo, on si. Kdo byl dřív? Ej, taky čora. Smula, Jarku. Jak smula, ty ses vybural dřív. Ne. Já zpomalím tebe, víš, ve videu. Yeah, přelezu před. Jenu. Aha, to můžeme přes zeď. Aha. Ty pičo. Zase mluvím prostě, to musím omezit. Jo. A sakra. Uuu, mám štěstí. Tam udělala mezera. Yes! Já jsem narazil. Hej, já jsem poslední, jak mluvím, vždycky jsem tu poslední. Rado, no. Řekni něco zajímavého, co by mě zajímalo a všechny by to zajímalo. Jo. Co by měl říct? Že si... Proč to nejede? Jo, jsem vyhrál! Proč to nejede? Co nejede? Nám to nejede. No, už to jede, konečně. Hraju, teď jste se vybourali, aspoň jsem první. Ne. Co? Uvidíš ve videu. Vždyť my jsme nehrali. Že jo, Dominíku. Uvidíš ve že? Videu, jaké to bylo. My jsme nehrali vůbec, my jsme... Uvidíš ve videu, říkám. My jsme měli černou. Já jsem hrál. A vy jste jeli rovně.
Jarek hackoval. Uvidíš ve videu. Kdo je, kdo žije? Rado. A oh. Dominik. A já jsem dead. No už opičko, to mám jsi... přijít na návštěvu Dominiku? Co? Mám přijít na návštěvu. Kde? Teď. Jo. Dobré, tak já jedu, jestli tam dojedu. Tak, to bude... Nejeď naproti mě, hlavně. Ah. Ne? Rado, asi jsi nevšiml, že tam je zeď. Mhm. No. Jo, to bylo to pozdě. Nevšimnutelné, ale dobrá. Jo. Jsem slepýš. Nevím, co to je, ale nebudu to... Guma! Vem ha? To. Já zžiju. Dezorientace. Děláš ty? Jo, bo? Já žiju. Epic moment. Ty vole. Jak zas, ty vole? Dominiku, ne... Uf. Fucking bitch. To nikdo nebude. Co je za slovo? Já to neumím prostě hrát. Jo. Jsem v tom slabý. Doma. Dobré, až dotočíme, tak si to možná ještě zahrajeme, ne? Rýtí, určitě. O, rychlost. Já chci tu rychlost. A já zeberu to druhé. Rado, zazdíme ho, ty jsi debil. Jej! Co to je? On tam zrovna měl mezeru. Takové štěstí! Dominiku, ty jsi trochu velký. Nemožné. Hej, prosím, o, jak jsi přesně projel. Logicky. To bylo štěstí s tou mezerou. Tohle chci. A co to je? Tlustá čára, pro nás. No to je teda tlusté. Jsou i tlustější. Rado, Dezo, ale jsou... i když si to tak vemeš, ty tlusté hey. Čáry jsou dobré. No jakože dělají velké mezery, jo? No. Tam se dostanu, to mám šanci vyhrát. Jo! Jo, co jsem mluvil, vyhrál já jsem se nedíval. Zrovna. Nesmím být aspoň poslední. No si. Aspoň. Jdeme. Dobré. Jako tohle hra je zdarma, takže vám můžu poslat do popisku videa. Nevím, teď jsem to řekl divně. Vám napíšu do popisku videa a pod popisek videa, no prostě tam vám napíšu, že jsem umřel. Hry a nemluv. A je to sakra, ne, já to tu neatočím. A otočím. Ach, nebo. Jarku, jsi poslední. No, to jsem nevěděl. Vždyť já jsem nikde nebyl na jiném místě než poslední. Jo. Takže. Hej. Je, želva, želva. Tu dostanu já. To si jen jo! Ne! Tak to bylo epic, ty vole! O tolik čár, ty vogo. Kdybych to stihl zebrat, tak bys byl tak tlustý, ale já se bojím. Dezorientace! Já se tam nedostanu. Ej, co to furt bereš, Rado? Vždyť on má na sobě tolik věcí, že nemá žádný. Já nevím, kam jsem to věl, sakra. Jo, vem to, jo, asi živíš. Ne! Yes! Okej. Já přežiju. No, to je jasné. Yes, vyšlo to. No jo, no, takže jdeme. Já taky si pořád poslední. Ještě 3 body. Oh. Ne, ty jsi mě zpomalil. Dělám čáru. Dělám na úhel. Dělám na úhel. A ty taky. To jsem chtěl. Ne, jo? Ještě jeden potom hej, vyhrál. Tam trefí. Dominiku, teďka musí nesmíš být poslední. Vyhrát, nesmíš Dominiku, vyhrát. Dominiku, teďka musí být poslední. Tak musím pojď být první. Zničit, nesmíš umřít, ani já. To je hajzl, no tak díky Dominiku. Sakra Dominik. Nesmí přežít. Ale já bych se vybou. Sakra. Jarku, ne. Jo, Dominiku, takže nevyhrál. Ještě. Zatím. Ho opku. Sakra. Já si typnu si, že vyhraje Domín. Takový typ.
To už neprojede. O, co stačára? Rychlost! Jo. Dobré, yes. Hej Domníku, nesmí vyhrát rádo, jo? Takže na ně. Jo. Rado, my to vůbec nedomlouváme na tebe, jo? Jo. Vět. Do něj. Já z téhle strany. Ne, to jsem to udělal, jo. Já to zase nevyhrál, super. Co jsem nejel nahoru? To se zeptej sám sebe. Jo. Já teďka proč jsem tady jel? Ještě tu druhou si vem. Hej, do mě dohání. Není... To udělal taky kolo. Dobré, jsem, hej. Hej, zase narada, jo? Ten jo. Náš cíl vždycky. Hej, ne! Domníku, to projedeš. Proč to bylo to nezal? Ne, a Rado vyhrál. Dobré. Co? Ne, tak. Tu dezorientaci vem. Jak se tam mám dostat? Já to zaberu dřív, jestli to někdo... Sakra! Zbohem, Jarečku. Tak ne. Jak jsi mi to řekl? Jarečku. Jak jsi mi to řekl? Ty. Děkuju. No, byl jsem poslední, nečekané. Takže pokud se vám video líbilo, tak a... Tam mezerní. Takže to bylo všechno, můžete se rozloučit. Čau. A MV3 je teďka na Steamu na víkend zdarma, takže si ji určitě stáhněte a zatím